Vítka možná taky vyfotit ho, ale jo. Ten se všema vyjebal. Nebyli kámošovi na narozeninách. Nebylo 18, nebylo 20. A já jsem se tak střískal, tak jsme chrápali na chatě a na sobě byly matračky dané. Ne? Já jsem si lehl kurva na všechny matračky, vole, nemohli spát. Neměli na čem, vole, nemohli sundat, vole. Prase, vole, ožralé, vole. Já jsem... Mě nahrávat? Já by ti nebuchla troška. Neboj. Nějaké filmu se líbí, musíš... Jo, znovu 17. Viděla jsi? Tam byla post. Chutná kostička, chutná. No. Hej, ale, hej, ale to bacha, to tak, no, tak měsíc a půl zpátky, když na náměstí bylo, jak si představí, jak si ještě černošky a černošky tam blbnu. Nahrává to, říkám, kapula. Jo, a normálně, čtyři z nich přišli, a že čtvrtku, jo, a že na čtyři díly. Tak si jim to prostě nastříhal, čtyři díly, dají jim to na tátek. Víš, číslo se mnou, chalvoj, ty hej, normálně zbylo krát tácek. Já si divím, že nesnědli ten tácek. No však jo. Normálně, kostná kompletně, celé. A dobře, ještě si představíš, že žeru tu misku? No, papej. Dobrou chuť. A jí tam vidličko, vole. Láďo, chyti. Hej, dívaj ho. Veru, já jsem čínský buch srandy. Už to padá, vole. A jo, neboj, vole. On dělal v Africe ty ženskové, jak nosím ty kýble na hlavách. No. A jsem si, že bych to ukázal. Nosit kýble na hlava? Jo, ale nějak si tě naklánil na hlavu. Takový džůlek udělat si na hlavě, vole. Ale neunesl bych na hlavě, vole, 10 litrů vody. Kýblu. A ty ženské to nám normálně nosí, jo. Oni jsou píče totiž. Oni mají ty hlavy, vole, od malička, vole, jak to, jak se to narodí, jak to vznikají do té lehký, vole. Tak je zarovnaný jak ten stůl, vole, tak to má jenom položit, vole, jestli vám třeba nasereš, tak to je rovné. Už akorát dílo. Sama vypůjde to na YouTube, co? Na co? Na YouTube. Vytáhni ho, vole, z gatí, vole, a šláhni ho. No a právě, vole, jsem tam taky, vole, vyfotili mě, vole, toto všechno, piča, vole, a pak, že by tě viděli na tom, ne, na počítaču, ne, kde jsi. Na nějaké stránce, vole, taky dali moje fotky, možná je to dodnes, je to 4 roky. Jooo, tady všichni odpadnem. To je to... normálně spadly vlasy. Mám to z krku, mám to z krku. To už mají kofolu, ale... Kofolu. Dokumentace, dění ústrmá. No tak bohužel ne, protože Verunka se schovává. Ale ty, o tom víš? Ne, to mě nezajímá, já to nechci. Ale ty o tom víš? Ty vole, piči smíje. Utíká nám hlavní aktér. Už přijde a my už budeme pryč. Tak nic no, utekl.